První téma nového dne. Nově zvoleného amerického prezidenta Joe Bidena čeká posledních pár týdnů v rodném Delaware. 20. ledna se totiž po inauguraci v hlavním městě Washingtonu přestěhuje do Bílého domu. Západní velmoc ale nepovede sám. Po boku mu už od srpna stojí budoucí první černošská viceprezidentka Kamala Harris. Oba ve čtvrtek stanici CNN poskytli svůj první společný rozhovor o jejich vítězství ve volbách. A my si teď ten obsah přiblížíme s kolegyní ze zahraniční redakce Michaelou Bergovou. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak pojďme nejprve na to logické, zásadní, co byla klíčová témata toho rozhovoru. Tak těch klíčových témat tam bylo hned několik. Každopádně je nám zase o něco jasnější, co máme od nově zvoleného prezidenta Joe Bidena po jeho inauguraci očekávat. Jedno z těch probíraných témat byla očekávání koronavirová pandemie a vakcíny proti koronaviru. Spojené státy totiž za posledních 24 hodin zaznamenaly nejvyšší počet zemřelých v jeden den v souvislosti s nemocí COVID-19. Do toho spoustu farmaceutických firem už v tom pomyslném závodu o vakcínu dobíhá do cíle. Velká Británie před pár dny dokonce už vakcínu schválila, takže bylo jasné, že toto bude jedno z těch nejočekávanějších témat. Mezi Bidenova vyjádření, která během tohoto bloku o koronaviru rezonovala nejspíš nejvíce, bylo například, že Biden epidemiologa Anthonyho Fauciho požádal, aby zůstal součástí jeho příští administrativy a působil jako hlavní zdravotnický poradce a člen týmu pro COVID-19, a to potom, co mu Trump vyhrožoval vyhazovem. A také, že v den své inaugurace požádá Američany, aby po dobu 100 dní nosili roušky a pomohli tak omezit šíření koronaviru. Roušky by tedy mohly být v USA v určité podobě povinné až do konce dubna. A celé jeho vyjádření si teď můžeme poslechnout. Mířím k tomu, Jakeu, abych hned první den ve svém úřadu požádal veřejnost o nošení roušek po dobu 100 dní. Jen po dobu 100 dní, ne navždycky. Myslím, že potom uvidíme výrazné snížení v denním nárůstu případů ještě v kombinaci s očkováním. My jsme před chvílí viděli titulní stránku dnešního Mirroru, tam je kamion s vakcínami. Ale jak je to s vakcínou ve Spojených státech, co budoucího prezidenta Joe Bidena v souvislosti s vakcínou čeká? Tak Biden připomněl, že země bude teď bojovat hlavně s nedůvěrou k té nové vakcíně. Z posledních průzkumů například vyplývá, že pokud by vakcína byla schválená dnes a byla by dnes k dispozici, tak by se nenechalo očkovat až 49% Američanů, tedy téměř polovina. A to je samozřejmě pro Spojené státy velký problém, protože tu vakcínu mají teď téměř na dosah. A navíc Biden do úřadu nastoupí v době schvalování těch koronavirových vakcín, takže jeho vláda bude i zodpovědná za celý ten vakcinační systém a za masové očkování celých Spojených států. A i z tohoto důvodu se právě reportér CNN Bidena ptal, jestli se sám nechá očkovat, protože přece jenom už taky patří do rizikové skupiny, je mu 78 let, a tu jeho reakci si teď také můžeme poslechnout. Budete nejstarším prezidentem v historii. Plánujete se nechat očkovat ještě před inaugurací a plánujete to udělat veřejně, jak už to naznačili třeba bývalí prezidenti Obama, Bush a Clinton? Ano, s radostí. Jakmile doktor Fauci řekne, že máme bezpečnou vakcínu, předstoupím před veřejnost a řeknu, podívej, Jakeu, víš stejně dobře jako já, že lidé ztratili víru ve funkčnost vakcíny. Lidí ochotných se očkovat je stále méně a záleží na tom, co prezident a viceprezident udělají. Je to pravda, 20. listopadu oslavil 78. narozeniny Joe Biden. Co tedy kromě koronaviru je dál hlavní plán? Jaká témata chce nastolit a řešit během prvních dnů v úřadu? Tak Biden v tom rozhovoru uvedl, že Spojené státy budou po jeho nastoupení do úřadu čekat rovnou 4 krize, se kterými se země bude muset vypořádat. Kromě té koronavirové, tu bude i krize ekonomická, rasová a klimatická. My už můžeme tušit, že jako první se Biden rozhodne řešit tu krizi koronavirovou, to už sám i několikrát potvrdil a naznačoval to už předtím. Kromě toho se ale bude muset nezbytně soustředit i na zahájení hospodářského oživení celé země. Jenom připomenu, že nezaměstnanost je v současné době ve Spojených státech nejvyšší od velké hospodářské krize v roce 1929. Takže je to opravdu problém, který si žádá naléhavé řešení. Biden ale také uvedl, že i řešení rasových nerovností v zemi a klimatické krize patří mezi jeho priority. Takže uvidíme, jak se s tou současnou situací od ledna jeho vláda vyrovná. Nicméně Biden s Harrisovou v tom rozhovoru vystupovali jako rovnocenní partneři. Biden dokonce uvedl, že některé záležitosti bude místo něj řešit právě Harrisová, a dokonce dodal, že bez Harrisové ještě neučinil žádné rozhodnutí, nebo alespoň bez toho, aby to s ní nejdříve jaksi prokonzultoval nebo probral. A to potvrdila i sama Harrisová, jak se teď můžeme podívat.
Jsme stoprocentní partneři. Nově zvolený prezident mi od prvního dne, kdy mě požádal, abych se k němu připojila, dal velmi jasně najevo, že chce, abych byla první a poslední osoba v místnosti. Takže ve všech rozhodnutích, které mají dopad na americký lid, budu partnerem nového prezidenta. Bez ohledu na naše priority tu budu, abych pomáhala jemu a americkému lidu. No, je vidět, že nás čeká období velmi výrazné viceprezidentky. Co další téma, které je podstatné z toho našeho pohledu českého na Spojené státy, jak se dá odhadnout zahraniční politika, zejména směrem k Iránu a zejména také směrem k Číně, protože jsme viděli v případě Donalda Trumpa, že ten otevřeně kritizoval a vinil Čínu z jedné z největších globálních zdravotních krizí, tedy z epidemie koronaviru. To je pravda. Co se týče Bidenovy mezinárodní politiky, tak podle něj už se v tomto momentu skontaktoval s více než 20 různými hlavami státu. Nicméně dodal, že v tuto chvíli ještě není prezidentem, tudíž nedokáže úplně říct a nemůže se ani vyjadřovat veřejně k těmto nedávným událostem. To musí ještě udělat prezident Trump. Uvedl ale, že chce rozhodně navázat užší spolupráci s evropskými státy, protože za ty poslední 4 roky, kdy byl prezident Trump, ta spolupráce podle něj byla na bodu mrazu. A chce tak se také více zapojovat i v rámci mezinárodních společenství a chce s nimi spolupracovat právě i v reakci například na Čínu nebo Irán. Ty jsi zmínil i to vyjednávání s Iránem, tak Biden uvedl, že Spojené státy nemohou dovolit, aby Irán spustil svůj vlastní jaderný program a hodlá v těchto vyjednáváních po inauguraci pokračovat. A řeč byla i o vztahu s Čínou v souvislosti s koronavirovou pandemií a zda by Čína měla být za celou pandemii zodpovědná. A podle Bidena je důležité hlavně to, aby Čína dodržovala určité mezinárodní normy a zásady. Takže na to se bude určitě ve svém úřadu také zaměřovat. Jsi zmiňovala tu spolupráci s Evropou, tak z tvého odborného pohledu dá se očekávat, že šance návštěvy Joe Bidena v Česku je větší, než byla za Donalda Trumpa? Tak doufám, že ano, musíme si počkat, co Joe Biden řekne po své inauguraci. Ano, ale uvidíme. Držme si palce, aby se sem dostal další americký prezident, vždycky událost velkolepá. Teď to nejpodstatnější, my jsme interpretovali ten rozhovor, ale kdy budou moci diváci CNN Prima News vidět sestřih toho nejpodstatnějšího bez našeho erudovaného i neerudovaného komentáře? Tak to nejdůležitější si diváci můžou poslechnout v 11.30 a 12.20. 11.30 a 12.20 na CNN Prima News se ještě vrátíme k tomu, co zaznělo z úst Kamaly Harris a Joe Bidena v rozhovoru, který se živě vysílal na CNN během dnešní noci.